co si teda můžete zdát pro zlepšení vašich kognitivních funkcí, paměti, to, jak vám to myslí, to, jak se dokážete koncentrovat. Jsem biolog a studoval jsem neurovidy a hodně mě zajímají už roky doplňky stravy a suplementy, ale ne tak leda jaký. Zajímají mě ty, který mají skutečnou evidenci, skutečný důkazy ve vědě a není to žádný bůh. No a co si teda můžete dát pro zdraví vašeho mozku, pro prevenci neurodegenerativních onemocnění, ale i pro zlepšení vašich kognitivních funkcí, paměti, to, jak vám to myslí, to, jak se dokážete koncentrovat na věci. No tak první je úplně základní pilíř, jsou to omega-3 masní kyseliny, bacha na to, kupujte si nějaký co nejvíc lokální a, a, a kvalitní, opravdu na tom u nich záleží. Potom tady je jedna fascinující látka, která se jmenuje Alpha GPC, ta patří do nootropic a zvyšuje acetylcholin v našem mozku mozku acetylcholiny, právě ta molekula, ten neurotransmiter, který hraje roli v koncentraci, soustředění a paměti. A potom tady je třetí věc, a to byste si možná netypli, ale je to kreatin. Kreatin je spojovaný s růstem svalů a tak dále, ale ukazuje se, že kreatin právě doplňuje energetické zásoby v našich buňkách, a to včetně i mozku. Takže když máte dostatek kreatinu, tak váš mozek bude fungovat trošku líp a bude vám to líp myslet.